Já jsem to dělala. Čím na to, jo? A dělala opět takhle do toho výšku, úplně. Ale jako je zajímavý, no. Ale jsme mi začátek věcelý. Čekat. Co to je? Tak tam to všechny, ne? Čekej, je toho sere. No vlastně to je video a video, ne? Jak mám v tom bílý zuby? Dám, jo, ale... Já ne. Čekaj, to je, vytaši. Co děláte? Nebo radši uděláme naše video. Co to je? Ukázat. Ukázat. Ej, Báro. Chcete to ukázat? Oh my God.